Tutto. Oni to nevydrží ani půjdu, budu za tebou, za mnou. Vnútri máš granát, bacha, jo? Medikám, jeden už jde. Dobre, ja sú dole. Dole, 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 dole. On je nade mnou, od druhého máknu kleho. Počkaj, ja som sa tlekánu. Radšej bych vyletel na strechu asi. Ja idem asi na náš, na tento teda. A som je v vrchu. Drple. Jeden iba. Je to preľutnú toto? Ja som to vedel, že oni to nevydržia, že oni pôjdu po nás. To je taká 15-ka. Auto. Na samom vrchu. Oni zastavili s tým autem do piči. No, na druhej byla tá.
Jdeme na náš obnáhem tý dva. Letím tam já. Čo do vnútra. Nevím, ideme? Letí, jen hore. Padáma. Ja som nabíjal, ne, ja som nabíjal, ale videl si? Ja som nelútil. Čiže to je za Magoru dneska, hej. Co ti jebe? Co ti jebe? Ježiša Mária. Nehle mi Tonka. Nemá. Ten má osmičku. Ne, ne, neberu. Ja mám osina, ja mám osina. Ja potrebujem. To má vestu. Ty na ostrov už? Už sa nemieli ináč. Tam běhá. Ne, tak to ze zadu, jo? A to další, to... Yeah. To bych vypěl, to od spláve, ale nebudu tam ani střílet. Ve vodě. Vím, že je pode mnou. Ty byly dva. Ježiš mať. Nevíš, že? To sú jaký magory? Jenom, kde zastavili? Ideme po nich, nejdeme? Myslíš? Okej. Neviem. Ja som to vedel. Nevím. Mě jeden krát to netrefil. Piče, prchel, hej. Kam ideme?
Ja sam počekao neki tim celi. To, kam? Išao na to po travini. Co sam i dole ja? Ježiš. Ao? Nešto sam hakoval, ale nevím odkáta, nevím, ta snajpa strílá. To už mám granáty. Jo. Ne, kdy máme čas. Nevidíte, jestli má hákem, co tam hákoval. To jsem myslel. Čo jo? A on tady běhá venku jeden. Okolo. Tady ho čuju někde. Nevím. Debil. Nic. Věc. Co poletíme, jak spadne zóna? Kde bližší vrtulníku? Čo tady mrtvola někde? Budeme jich to. Už tam letěl. Jeden.
Sabia? Nebyli spolu. Čovina.